Myslíme si, že se vydáváme za dobrodružství, ale je to dobrodružství, které nám jde naproti. Tady je duha na zemi, jo. Dorazí dřív a jinak, než si představujeme. Tvoří příběhy, které nás zbližují a posouvají dále. Změní naše plány a nám nezbývá, než věřit. Je jedno, co se pokazí, děkovat a chválit můžeme pořád. Větrná smršť, plechová bouka, potřebujeme si zahřát, najíst, najít vodu, skočit na záchod. To není nikdy tak špatně, aby nebylo hůř. Jak to znáš, prostě ti ulítne střecha a musíš jít tak zpravit, no. V té boudě jsme strávili dvě noci a den. Bible má tisíce příběhů, jak Bůh i to nejhorší obrátí v dobro, a tak věříme, že ten náš jeden z nich, Bůh přichází a všechno mění. Neboj sa, poď sem, neboj sa. Jo! Ale ne, poď sem. A není to náhodou pro děti? Tamhle je naše chata a tamhle je kostel. Kámo, tu má nějaký čínský znaky na sobě. Straníme do svoje lásky krát. Lepole bude moc, kamene budu kričat. Svatý jsi svatý král. Tam nechci být mezi těma lidma. Kde půjdeme tam, kde nejádi? Kde se tomu bloukem?